jsem to říkala, čumí sám. No, když myslíš. Je, pomoc! Prováživý co to je? Vypijete mě, pomoc! Lidi, sundejte mě! Velebnosti! Sundejte mě! Pomoc! Vysvítit! Lidi! Lidi! Sundejte mě! Lidi! Dobrý! Velebnosti, co? Chyťte se mě. Opatrně. Jste v pořádku? Pán Bůh ti to oplať. Jsem se lékařmi. Krásný škandál, co? A teď klotat velebnosti. Přeci nebudete furt takhle vejskat pro Krista Pána. Vejš. Mámo, honem pojď se podívat na něco. Co? Dělej rychle. Pojď mi se raz něco podívat. Koukej, ale. Můj bože. No tohle, táto, rozumíš tomu? To vypadá jako kyš. No ale takhle v obráceně. Víš, to ani já neznám. Můj bože. Co děláš s tou elektrikou, prosím tě? Co zrovna? Vypluje prout, no. No, zrovna teďko, když to bylo to, no. Hele, Pražino, nejsem svíčka, já to neviděla. A ty taky nechrápej, já bych do toho kopla, to je strašný, ale co je furt, tak se aspoň podívat, když to není v pojistkách.